Svobodný vysílač CS uvádí četbu na pokračování z knihy Eduarda Petišky Čtení o hradech, zámcích a městech s přidaným textem od Gabriely Suchánkové o dnešní podobě místa. Čte Gabriela Suchánková. Pověst o levém hradci. V zimě, v ročním období spánku a smrti, zemřel Křesomysl, který miloval zlato a rozmnožil poklad svého rodu. Na knížecí stolec posadili přední mužové českého kmene Neklana, Křesomyslova syna. Nový kníže si oblíbil levý hradec nad levým břehem Vltavy, nedaleko po proudu od hradu Praha. Levý hradec stál na vysokém ostrohu už od dávných dob. Kdo jej obýval, toho chránilo dílo bohů i lidí. Srázy, nad nimiž se levý hradec vypínal, stvořili bohové a bohové vyslali také vltavské vlny. Lidé opevnili hrad širokými valy a dřevěnou hradbou a vysekali do skály hluboké příkopy. Zde se cítil kníže Neklan bezpečný i v době, která byla neklidná a nejistá. Říká se, že jméno Neklan bylo ve shodě s povahou tohoto knížete. Zřídka kdy se dal na koně a nikdy neklál, nebodal oštěpem a nezabíjel. Klid a rozvažování mu bylo milejší než meč. Někteří ho proto vinili z bázlivosti. Ale moudrost sama o sobě na nic nestačí, jestliže ji nedoprovází neohroženost. A když se přiblíží nebezpečí, nemůže jedna bez druhé být stejně, jako nemůže žít hlava bez těla a tělo bez hlavy. Kmen Čechů měl štěstí, že vedle knížete Neklana, moudrého a nebojovného, stál jiný muž, statný a bojechtivý Tyr. Tyrovo místo mezi Čechy bylo po Neklanovi. Jeho moc se rovnala téměř moci knížete. A tak to, co nacházíme u některých knížat pohromadě, moudrost i udatnost, rozdělilo se tehdy mezi dva muže. Na západě sousedilo české území s územím Lučanů, bohatým na utěšená zelená luka. Podle nich dostal tento kmen i jméno. Lucko byla země úrodná i krásná na pohled a pole a louky tu protékaly jako široký klidný proud mezi lesnatými pahorky a dotýkaly se úpatí pohraničních hor. Za těmi horami žili lidé, jejichž jazyk nebyl Lučanům srozumitelný. Cizinci výjížděli do Lučského knížectví za kořistí a Lučané s nimi často bojovali. Těm cizincům se říkalo v naší zemi Němci, neboť jejich řeč byla nesrozumitelná a její smysl zůstával utajen jako myšlenky němého. Knížecí hrad Lučanů stával v končině dnešního Žatce. Sem spěchali poslové se zprávou, že táhne od hranic nepřítel a zde se chystalo na obranu i na výpad vojsko Lučanů. Častokrát nestačila úroda ani uzrát pod krvavým sluncem války a často chřadl za hradbami hradů obléhaný lid a krkavec nalézal svou potravu na bojištích. Čechům vládl na levém hradci nebojovný kníže Neklan. Lučanům vládl nebojácný kníže Vlastislav. Větší část roku prožil v sedle a sváděl půdky i bitvy. Boj se mu zalíbilo a nemohl bez něj být. A když skončil boj na jedné straně, sám jej zahajoval na druhé. Toužil rozšířit své knížectví až k Vltavě a pohltit Neklanovo území s lidmi i hrady, s vesnicemi, polnostmi i stády. Šířil neklid svými tlupami, které vpadaly na českou stranu a podařilo se mu dobít i pohraniční hrad Čechů, Dřevíč. Podnícen úspěchem postavil nový hrad mezi krajem Neklanovým a krajem Lemůzů, kteří byli s Čechy zpřáteleni. Z tohoto hradu pak škodil oběma krajům a kazil jejich spojenectví. Hrad dostal jméno Vlastislav.
byl pevný a jeho posádka bojová a krutá. A tak čekali knížete Neklana neklidné časy. Levý hradec dnes. Levý hradec bylo raně středověké ostrožné hradiště. Nacházelo se na území dnešního města Roztoky, 10 kilometrů severozápadně od Prahy. Toto hradiště bylo původním sídlem přemyslovského knížete Bořivoje I., který zde nechal v 80. letech 9. století vybudovat první křesťanský kostel v Čechách. Tento kostel byl zasvěcen svatému Klementu. Hradiště mělo rozlohu asi 6,4 hektaru a nacházelo se vysoko nad levým břehem Vltavy, na ostrožně vytvořené Žalovským potokem, který se zde do Vltavy vlévá. Podle archeologických výzkumů bylo možné určit, že hradiště bylo dvoudílné. Skládalo se z akropole a opevněného podhradí. Na akropoli se nacházely srubové stavby s prkenými podlahami, ale nepodařilo se určit sídlo knížete. Předhradí bylo také opevněno a byly zde objeveny víceprostorové domy s hospodářskými i obytnými místnostmi, se stěnami vyplétaným proutím. Levý hradec vznikl pravděpodobně někdy v polovině 9. století. V Kosmově kronice se o něm mluví již v souvislosti s bájnou ludskou válkou, ale nejstarším opravdu doloženým údajem je až stavba kostela svatého Klementa. Jeho základy se nacházejí pod podlahou dnešního kostela. Další významná událost, která je dokázána písemnými prameny, je volba slavníkovce Vojtěcha druhým pražským biskupem 19. února 982 právě na Levém hradci. Hradiště bylo Přemyslovci opuštěno na počátku 10. století. Bylo však dále obýváno, jen pozbylo politického významu. Po celé 10. století byly budovány nové stavby a fortifikace byla pravidelně opravována. S Přemyslovským hradištěm v Boleslavi je spojovala cesta zvaná Boleslavka. Až ke konci 11. století došlo pravděpodobně k zániku hradiště. Nedokážeme přesně určit, kdy došlo k zániku, protože v písemných pramenech není žádná zmínka a stejně tak také již nejsou zprávy o přestavbách a opravách. V roce 1978 bylo toto hradiště zapsáno na seznam národních kulturních památek. Poslouchali jste četbu na pokračování z knihy Eduarda Petišky Čtení o hradech, zámcích a městech s přidaným textem od Gabriely Suchánkové o dnešní podobě místa. Četla Gabriela Suchánková.